Tak zdravím všechny. Rád bych se s váma teďka podělil o zajímavé zkušenosti, které by mohly podle mě vést a být dobrým příkladem na celkovou ochranu krajiny a prostředí pro vlastně zvířata a pro českou krajinu tady v našem okolí. Je to asi zhruba měsíc nebo 3 týdny, co se ke mně dostala informace od paní veterinářky z Nenkovic, která poslala nebo veřejně informovala na Facebooku, že má dojít v katastru její obce, ale i dalších 7 obcí k aplikaci Stutoxu. Poslala tuhle informaci dál, říkám, dala to veřejně. Zareagoval jsem na to, protože druhá ještě paní veterinářka mě na to upozornila. Tak jsem zjišťoval podrobnosti. Samozřejmě je to v rámci všechno iniciativy a našich občanských hlídek Spravedlnost pro přírodu. Tak jsem pozjišťoval informace. S paní doktorkou jsem se spojil a vyrazili jsme na 3 hlídky. Co tam je celkem důležitý, naprosto zásadní a důležitý informace a myslím si, že by opravdu mohly být jako výborným příkladem, protože to malinko vypadá, že by to mohlo fungovat. Je to krásný příklad toho, jak se firma Zemagro snažila informovat veřejnost, svolala besedu, svolala setkání, kde pozvala prostě veřejnost, kde pozvala lidi. Podrobnosti nejsou teďka lidi důležitý, prosím vás, nevytrhávejte to z kontextu. Nebyl jsem tam osobně, mám tohle zprostředkování a není tohle vůbec teďka důležitý, opravdu. Přemýšlejme trošku dál, jaký jsou tam opravdu záměry a proč tohle ty lidi udělali. Jestli pozvali toho, účastnil se toho, kdy to poslali, kdy se to ty lidi dozvěděli, to už opravdu není důležitý, není podstatný. Důležitý je, že firma Zemagro měla zájem, svolala to setkání, na kterého se zúčastnilo zhruba 15 lidí, byli informovaní a domluvili se, nějak se tam domluvili, jo, už to je zásadní. Nějak se domluvili, že při každé aplikaci budou v podstatě místní a teďka mám za zprostředkování informace, že to jsou členové mysliveckých spolků, což mě velice potěšilo, že budou tu aplikaci kontrolovat, že tam přijdou se svýma psama, že zvířata ještě před tou aplikací prostě z té honitby nebo z toho místa, kde ta aplikace má, k té aplikaci má dojít, tak ty zvířata vyženou a následně potom budou po několika dnech, kdy k té aplikaci dojde, tak budou kontrolovat a chodit a kontrolovat prostě, jestli tam nejsou mrtví zvířata, jestli tam nedošlo k úhynu a takhle. Tohle bylo vlastně výsledkem toho setkání. Načež byla nějaká debata na tom Facebooku, ozval se mi myslivecký hospodář, s kterým jsem se potom taky spojil a vyrazili jsme na 3 hlídky. Vyrazili jsme do Nenkovic, vyrazili jsme ke Štavěšicím a ke Stražovicím. S tím mysliveckým hospodářem jsem se po nějakých peripetích, kdy jsme se malinko nedohodli, jsme se potom setkali, což bylo taky super. A ty inkriminované místa jsme prošli. Co je tam výsledek, je ten, že ke všemu, co se domluvilo, tak prostě došlo. Tak to bylo. I když samozřejmě ten jed je v té krajině špatný, ale nějak se začít musí, tak byl dobře aplikovaný. Byl aplikovaný tak, jak oni řekli, tak, jak se domluvili, nebylo to vůbec nikde rozházený. Druhý, třetí den prostě nebylo vůbec žádný mrtvý zvířata na těch místech. Žádný úhyn, normálně se tam pohybovali zajíci, pohyboval se tam koroptve, byly tam srnky. Jo. My jsme se s tím dotyčným člověkem setkali, povykládali, prostě snažili jsme se vést nějakou debatu, která by byla zase takovým prostředkem k tomu, jak společně propojit tady ten podnikatelský sektor, ať jsou to ti zemědělci, anebo ten myslivecký sektor, anebo s tou širokou veřejností, za kterou jsem tam byl, ještě s dalšíma dvouma kámošema. Takže výsledek je ten, že opravdu tam nedošlo k žádnému pochybení, oni udělali to, co měli udělat a důležité je, že máme na co navázat.
Tady tuhle zprávu jsem potom poslal paní veterinářce, doktorce, byla za to ráda. Domluvili jsme se potom dál, že ještě budu kontaktovat pana starostu, že napíšu Zemagru Archlebov, že bych jim chtěl tady za tohle poděkovat, jestli si k ním třeba tenhle příspěvek dostane, tak bychom chtěli potom dál rozvést i další debatu, protože máme v úmyslu navrhnout spolupráci s těmadle buď většíma firmama nebo menšími zemědělci. Možná když se na mě teďka někdo dívá nebo když to slyší, tak klidně zareagujte. Chtěli bychom tahle propojit zase určitým dalším krokem, a to je ten, že bychom chtěli vyrábět bydýlka pro dravce a potom ještě budky. Chtěli bychom je vyrábět, chtěli bychom je prodávat a chtěli bychom je těm zemědělcům dát k dispozici, protože určitě to pro ně bude levnější než kupování toho Stutoxu. Samozřejmě chápeme, uvědomuji si, rozumím tomu, že mají problémy, že prostě je to musí živit, je to jejich práce, hledají řešení, je potřeba se o tom konstruktivně debatovat, ne se pořád jenom osočovat, že dělá někdo něco špatně, nějak si něco vyčítat, prostě pojďme už vést fakt konstruktivní debatu a já tady tohle vidím jako krásný příklad, kdyby jsme mohli takhle začít. Takže ty bydýlka bychom vyráběli, široká veřejnost lidí, kteří se nemůžou třeba dostat do přírody, jo? Nebo prostě na to nemají čas, nebo je to, ale mají třeba peníze, prostředky, tak si ty bydýlka můžou koupit, můžou si koupit i ty budky. My se po domluvě s tím zemědělcem, s tou firmou na určitém území, kde bude naše podmínka, kde se nebude aplikovat Stutox ani v okolí, tak ty bydýlka tam nainstalujeme, dáme to těm zemědělcům nebo té firmě k dispozici. Ten, kdo si ty bydělka koupí nebo ty budky koupí, dostane certifikát a všechno bude transparentní, všechno bude dohledatelný, všechno bude kontrolovatelný a máme takhle propojený v podstatě lidi z určitých sektorů, kterým jde pořád primárně o jedno, a to je o zdravou a čistou krajinu, zvířata a prostředí. O nic jiného nám lidi nejde. Jo? Udělali jsme spoustu chyb, děláme je všichni. Bohužel má to nějaký svůj vývoj a je potřeba dál hledat řešení ku prospěchu nás všech. Takže jestli jsem na něco zapomenul, opomenul, připomenout, tak mě třeba ti dotyční, kteří ty podrobnosti víte, znáte, jak to přesně bylo, tak mě třeba doplňte. Prosím vás, zase to nevytrhávejte něco z kontextu, nemám tady absolutně důvod někoho osočovat, ba naopak, chtěl bych opravdu poděkovat místním myslivcům, kteří ten zájem měli, byli to myslivci ze Šardí, z Nenkovic a z těch předešlých dalších obcí, o kterých já vím, možná tam byli i jiní, takže zase se můžete přihlásit. Pojďme na tohle navázat, pojďme společně spolupracovat a věřím tomu, že to posuneme dál a že opravdu budeme společně hledat a nalézat ta řešení k tomu, aby ta rovnováha a ta harmonie mezi tou přírodou a těma zvířatama a tou lidskou společností byla opravdu nastavena tak, aby jsme nedělali prostě nějaké zbytečnosti a navzájem. A té přírodě, abychom dali prostor. Ta příroda ví, co mají dělat, ty zvířata ví, co mají dělat. Pojďme jim tvořit jenom to prostředí. Pojďme debatovat, konstruktivně debatovat o tom, jakým způsobem to prostředí společně tvořit. Jo, takže možná i teďka svým způsobem vyzývám k tomu, abychom se třeba s nějakým mysliveckým spolkem klidně potkali. My máme zkušenosti, vy máte zkušenosti, jsme lidi, každý má na to jiný úhel pohledu, jiný názor. Pojďme se tady v tomhle spojit a pojďme to posunout dál. Jo, děkuju vám moc, díky za sledování, díky za to, že nás podporujete nebo že se přidáváte a věřím v dobro nás všech. A že to směřuje tím správným směrem. Mějte se fajn, ať se daří, jsou krásné dny, takže slunce v duši. A mějte se hezky, díky moc za pozornost.